se pomalinku rok 2020 a to znamená, že v Americe znovu budou prezidentské volby a vyhraje je Donald Trump. Danieli? Já si myslím, že Donald Trump má dobře našlápnuto. On je totiž velice obratný populista a podívejte se, jakou má podporu mezi Američany. Někde to kolem 40%, některé průzkumy. No já už jsem myslel, že někde to bylo 50, kolem 30, viděl jsem i Zogby třeba 50, ale osciluje to. To jsou takové ty divné průzkumy. No dobře, ale pořád tam ta podpora je, přesto, že dělá naprosto šílené věci, já myslím především na globální scéně, ale i doma, to je ten jeho předpis daňového kodexu, který v podstatě obohatí především jeho kamarády z toho pověstného 1%, zatímco středním vrstám se ty mzdy v dlouhodobém, nebo daně v dlouhodobém horizontu zvýší. Jo. Takže, ale největší nebezpečí si myslím, že jeho v klimatické politice. No teď on má nové opatření, že zakázal ty žárovky, že jo? To se teďka taky řešilo v té diskuzi. Nicméně tam jsou horší věci. On teďka třeba vlastně odvolal nebo zrušil veškeré ty Obamovy ty regulace třeba emisí metanu při těžbě fosilních paliv, při frakování a tak. A je to opravdu otřesné, takže on vlastně akceleruje ten pochod k propasti, se mi zdá. Takže můj názor je, že demokraté by mohli téma klimatických změn využít. Je to obrovský volební potenciál, který opravdu přesahuje nás všechny, naše generaci. Hranice Spojených států. Ale bohužel Demokratický národní výbor v podstatě teď odmítl, aby byly pořádány debaty na jednotlivé téma nebo specifické téma. To se týká i debaty o klimatických změnách. A proč si myslíte, že demokraté, oni si myslí, že Spojené státy nejsou zralé k tomu, aby debatovali o globálním oteplování, nebo se myslí, že to je téma, které je nepoužitelné? A já si myslím, že vzhledem k tomu, že jde o vlastně vrcholný orgán demokratické strany, takže jsou tam ty předáci, a oni mají trošku strach z těch demokratických socialistů. A myslím si, že kdyby došlo, ono už to vlastně došlo na CNN k té debatě, k tomu se možná dostaneme, tak by Joe Biden opravdu neobstál. Protože on má trošku problémy s tím, že je tak trošku napojen na fosilní průmysl. Jo. On vlastně byla debata na CNN, 7-hodinová, kde bylo velkými písmeny napsáno klimatická krize. Všimněte si, ne klimatické změny nebo globální oteplování, ale klimatická krize na velké televizi. Zkusme si to představit v české televizi. Já mám obavu, že to nebude tak brzo. Jo. Takže oni o tom teda hovořili a ten Biden druhý den vlastně navštívil, měl benefiční akci, kterou pořádal vlastně nějaký spoluzakladatel společnosti, která se zabývá těžbou zemního plynu, tuším. A dokonce i jeho poradkyně pro klimatickou politiku má styky s fosilním průmyslem. Takže ten člověk nemůže být brát vážně. Vedle toho, že je to opravdu takový nemastný, neslaný člověk, který vlastně charakterizuje, symbolizuje to clintonovské status quo, díky němuž vlastně demokraté podle mého názoru prohráli ty volby. On hlavně je spojen s tím Obamou, že jo? A občas... Přesně tak. Občas a je to ještě nevýrazný činitel jeho vlády, viceprezident, což je v podstatě nějaká role, že jo? A taky se proslul takovými těmi výroky, že ne všichni, jak to bylo, ne všichni chudí lidé jsou tak hloupí, jak ne všichni chudí lidé, jak to bylo, pamatujete si? Já si to nespomenu. Ne všichni... U nich měl víc, no. Chudí lidé jsou stejně chytří jako bílí. Ale on měl i takové, i ty, jako pro americkou společnost nepřijatelné prostě věci, kdy se takhle očuchával dámy, nebo se jich nevhodně dotýkal, jako... Ale hlavně, to si myslím, že to jsou vedlejší věci. Hlavní problém je v tom, že je to opravdu představitel toho status quo. A pokud se podíváte, vyšel třeba zajímavý průzkum veřejného mínění. Ono to je pravda, že Amerika je strašně, tam je hrozně moc průzkum veřejného mínění. A je trošku problém se v tom vyznat, který je jakoby validní. A tam vlastně, vydal to Wall Street Journal a NBC, a tam bylo uvedeno, že 70% Američanů prostě má v sobě hluboký vztek, který vří prostě a jsou naštváni na elity, především na Washington, na kongres, na Wall Street a na všechny tyhle ty mocné a bohaté lidi. A mají pocit, že nemají žádný hlas ve společnosti. Jo? Takže a tenhle ten vztek se samozřejmě, ten je plodnou půdu pro
tyhle ty chytré populisty. Já si myslím, ano, že Trump je chytrý populista. Ale to platí všude vlastně. No jasně, jako máme to i u nás v Evropě, ano, jako konec konců i v České republice. I když teď jsem viděl na Twitteru, že někdo psal, v Itálii jsou vyšachovaní ultrapravičáci, v Rakousku taky. Není to nemožné? A myslíte, že v Americe to nemožné je? Já si myslím, že to bude nemožné, pokud bude vyslán do souboje s Donaldem Trumpem právě Joe Biden. Mm-hmm. Ten člověk nemá podle mého soudu šanci vyhrát nad opravdu... No ale s tím Bernie Sandersem, který se vám zdá tolik sympatický, já jsem trochu znepokojen tím, že třeba komici nebo takoví ti komentátoři satiričtí jako Stephen Colbert na v podstatě levicové televizi CBS, kteří si dělají léta neuvěřitelnou a krutou legraci z Donalda Trumpa, tak v posledních týdnech si bohužel dělají legraci i z toho Bernieho Sandersa, který teda má určité tiky, které jsou opravdu parodovatelné. To je... Já to tedy takto udělám! Ale podívejte se, on opravdu se zasadil o řadu věcí, on prostě proti tomu Wall Street, dobře, ono to zní hrozně jako v našem prostředí Wall Street, ale tam to už teďka jako nabývá na popularitě, nebo moci fosilního průmyslu a zdravotnictví, pojišťoven, farma průmyslu. Mm-hmm. On proti němu vystupuje jako dost dlouho, jo. A já bych se spíš podíval na to, co on prosazuje. Tak třeba jeho podoba, podoba zeleného nového dílu vlastně se opírá o dvě takové zásadní věci. První je vlastně poznatek vědecké komunity s tím, že prostě je potřeba do roku 2030 na o 45% vlastně snížit spotřebu fosilních paliv. Bernie Sanders hovoří, že doprava vlastně by měla elektřina být už z obnovitelných zdrojů do roku 2030, do roku 2050 by měla být úplně dekarbonizována ekonomika Spojených států. No tak to dělá, to je myslím příslib Evropské unie tohle, že? Evropská unie má taky zajímavý plán, jo? Ale tady jde o to, že on ho spojil i s tím, že jde o ten druhý pilíř, což byl vlastně nový úděl prezidenta Roosevelta, který nastartoval hospodářský růst ve Spojených státech a vedl vlastně ke vzniku těch středních vrstech a toho takového mýtického. To bylo po druhé světové válce. To bylo vlastně během 30. a 40. let. Jo. A tam opravdu vzniklo, já jsem na to teďka nedávno koukal, to bylo velice zajímavé, jako řada vládu financovaných prostě zaměstnaneckých míst, která prostě opravdu zvedla tu ekonomiku. A přesně z tohohle vychází i ten Sandersův plán. Dobře, druhá věc je samozřejmě to, že on působí, jak působí. Já si myslím, že jeho největší slabost je to, že mu je 78. No právě, no. Jo, ale je dobře. Já si myslím, že já se třeba osobně sám na Bernieho Sandersa tolik nespolíhám. Protože on jako zaprvé podle mě nebude vyslán, v těch primárkách nevyhraje. To je můj názor. Možná se tam dostane Elizabeth Warren, která je taky sympatická. Byť není tak radikální a co se týče jako Bernie Sanders, protože ona třeba připouští, že fosilní průmysl by se mohl přeorientovat na ty obnovitelné zdroje energie a vydělávat na tom, když to Bernie Sanders si myslí, že je potřeba vlastně moc toho fosilního průmyslu svázat a je potřeba, aby platil ten fosilní průmysl a financoval části ten jeho klimatický plán. Jo. Takže on počítá s vytvořením 20 milionů pracovních míst během 10 let, s tím, že samozřejmě jsou tam i škrty, by tam byly potřeba v rozpočtu pro Pentagon, který nafoukli do nebes, tam je asi 700 miliard ročně. Jo. A Pentagon je vlastně největší znečišťovatel nebo největší producent emisí skleníkových plynů na světě. Jo, takže jsou tam takovýhle konkrétní návrhy, ale další problém je v tom, že se řada mocných proti tomu ozve samozřejmě. Podívejte se třeba Washington Post, vlastní firma, kterou vlastní Jeff Bezos. Ano. A to je terč Bernieho Sandersa z jednoho prostého důvodu. Podmínky v Amazonu se řešily a Bernie Sanders teďka třeba říká, že, a já jsem si to taky jako kontroloval, jestli to je pravda, že Amazon v loňském roce nezaplatil ani cent v daních, přitom měl výnosy, myslím, 10 miliard dolarů. IRS, americký daňový úřad to neřeší? No, jako tam je takových možností, těch loopholes, které oni využívají, prostě, že nakonec je prostě tohleto naprosto skandální. Takže i ve Washington Post vlastně vyšly články proti Sandersovi, i když tam Sanders tak něco zveřejnil, jako v rámci takové rádoby vyváženosti. Jo. Ale teď se, myslím, že je velice důležité teda zdůraznit, že i CNN, což je teda velice důležitá televize, měla tuto debatu těch demokratických uvozečů o křeslo volné pracovník
která kolik byla jich tam ale bylo, hodin, jestli já jsem nějaké ty debaty sledoval, tahle ta, vždycky, když je jich tam 10, tak je to v podstatě k ničemu asi. Je to k ničemu, protože většina z nich má prostě podporu 1% třeba, jo, kde se podíváte. Já jsem zase viděl různé satirické pořady v Americe, kde si z toho dělali šílenou srandu. No to věřím, jako na druhou stranu. Já si myslím, že to je taky trošku šaškárna, ale obecně ten volební systém, systém volitelů a takhle, jako, jo, nebo to si myslím, že tam je daleko víc. A taky, se tam, taky je tam zásadní problém, který se moc nezmiňuje. A to je vlastně vliv těch velkých peněz na to, jak, má, jak, ta, jak, podoby, jak vypadají ty volby, jak vypadá předvolební kampaň. Jo, to napsal Thomas Ferguson, politolog, prostě, že podle toho, kolik nalijete vlastně do toho, kterého kandidáta peněz, se dá v podstatě zjistit nebo vlastně tipnout, kdo vyhraje volby. Ano. Jo, to je něco šíleno. Ten vliv velkých peněz je taky zhubný. Takže tam je řada prostě problémů, kde si myslím, že Bernie Sanders se svýma třeba některýma, s něčím nemusíme souhlasit, s něčím můžeme souhlasit, má podle mě velice malou šanci obstát. Ale důležité je, že díky vlastně Sandersovi vzniklo celkem velké masové hnutí, jako třeba Sunrise Movement, a ty už mají své úspěchy. Mm-hmm. Oni třeba byli schopni protlačit ten zelený nový úděl do kongresu, kde bohužel to bylo zaříznuto, protože vlastně republikáni tohle o tom nechtějí ani slyšet. Mm-hmm. Ale už to, že prostě se to dostane na tuhle úroveň, je docela úspěch. A taky vlastně vzdorovali tomu verdiktu Demokratického národního výboru, který nechtěl pořádat ty debaty na jedno téma. A nakonec se ta debata nakonec uskutečnila na CNN, kde trvala 7,5 hodiny a bylo tam opravdu velkými písmeny napsáno klimatická krize, což vidím, že je velice pozitivní. Dobře, takže možná schrnu, říkáme, že nebo vidíme, že Bernie Sanders má teda 78 let, to znamená, že by musel vládnout do v podstatě asi 83, že jo? Což teda byl někdy v životě v Americe takhle starý prezident. Nebyl, se mi zdá. Takže tohle samo o sobě teda je handicap, ale proč si myslíte, že jeho program je realistický? Co považujete na programu Bernieho Sandersa za nejdůležitější? Kromě toho zeleného. Protože se mi zdá, že opravdu reflektuje ten vřící vztek. Jo? Ono to je samozřejmě trošku populistické téma. Mm-hmm. A kde opravdu vlastně během těch uplynulých 30 let stagnovaly mzdy, nebo se jenom mírně zvýšily pro většinu pracujících Američanů, zatímco to 1%, prostě tam ty mzdy prostě byly naprosto raketově zrostly. Takže ta polarizace ekonomická tam hraje samozřejmě taky roli, ne samozřejmě jedinou. Mm-hmm. Jo, to si myslím, že prostě on v těch programech, já jsem to čet samozřejmě z toho jeho webu a tak, a koukám se i na to, jak na to reagují někteří odborníci. Samozřejmě řada lidí to zesměšňuje, že to je nerealistické, že ten zelený nový úděl směšuje moc témat najednou. Mm-hmm. Třeba ekonomickou spravedlnost. Mm-hmm. Tohle. Ale tam jde o to, jak by byl financován. A přesně on jde proti těm, kdo jsou viníky té klimatické krize, to je fosilní průmysl, který nám lhal, který už v roce 77 jeho vědecká sekce ExxonMobil věděla, že tady jsou klimatické změny. Oni vytvořili masivní dezinformační kampaň, stejně jako Koch Industries. Teďka nedávno zemřel vlastně, že jo? Koch, ano. Charles Koch. Charles Koch, ano. A takže to byli dva vážní televizní diváci, dva američtí oligarchové miliardáři, kteří posunuli v podstatě Spojené státy směrem k ultrapravici se svými obrovskými miliony. Jeden z nich, Charles Koch, tedy nedávno zemřel. Takže Bernie Sanders prostě chce, aby se tyto lidé nebo tyto entity nějakým způsobem zodpovídali z toho, co provedli, aby měli prostřednictvím prostě vyšších daní a i pokud vlastně financovali tyhle ty problémy, které on prosazuje. Což je trošku problém, protože proti němu stojí hodně velká síla. Jenže v Americe jako vládne desítky let strašák komunismu či levice a socialismu. A jako ale to se trošku mění už teďka. Lidi třeba, lidi pod 30, kteří volí demokratickou stranu, vůbec nechtějí volit Joe Bidena. Ten je pro ně naprosto nepoužitelný. Oni spíš nějaké to, spíš si myslím, že dají přednost tomu progresivnímu kandidátu. A jde o ty budoucí generace, co se týče třeba těch klimatických změn nebo té klimatické krize teda spíš. Takže tak o to tady jde. To je zajímavé, bude muset končit. Tak co myslíte, vyhraje to ten Trump v tom listopadu 20? Já vím, že minule jsme se nějak netrefili, no. Já jsem se teda taky netrefil, ale teď si typuji, že vyhraje, bohužel. Dobře, děkuji vám za pozornost. Nashledanou.